si myslím, ještě dovolíš mi říkat, nebo radši by si zažil tvojí nevymáchanou hlavu. Rád bych teda věděl, s čím se vlastně můžu stýkat, co se smí a co se nesmí v našem post-Orwellově chrámu. Tak otisky u směrnice, ať konečně je jasný, jak by měli vysporen večer spacifikovaný ovce. Rád by si mě zakázal, že jo, to by bylo krásný, hlavně správně označíš škodnou a z ovcí uděláš lovce. Všichni ti zatleskají, když to do nich napereš, když 100krát zopakuješ lež. Ty víš, jak se to dělá, pálit fake do prostřed čela.